Nebo nemusíte držet, budete to mít teplý. Já ho držím rád. Fascinuje mě, že když se ohřeje ten studený vzduch ty láhvy, zvětší se objem a vytlačí další bubliny. Na to jste přišel teď? Dělám to už 30 let. Co ještě děláte? Jinak nic. Manželce to trochu vadí. Já myslím povolání. Co jste dělal? Není to nic, čím bych se mohl chlubit. Tak se pochlubte. Namlouval jsem filmový týdeníky, hlavně v 70. letech. Fakt. Pamatujete si z toho něco? To byly takový komunistický hlouposti. Kombajny vyjeli do poli a tak, znáte to. Neznám. Řekněte mi něco. Já se stydím. Vždycky mi vadilo, že si lidi spojovali můj hlas se zprávama z té doby. Ale hlas máte krásný. Děkuju. I oči máte moc hezký. Takový divoký. To je Alzheimer. Manželka na to přišla. Pozor. Víte, že já se neumím ani leknout? Manželka mě třeba leká, ale já se neleknu. Na vás leká? Jak vás leká? Mě třeba z ničeho nic udeří pěstí do stolu nebo na mě udělá bav. Ale se mnou to nic nedělá. Protože mám tu chorobu.